máme restartovaný Island, protože Planetcraft se uzavřel a přesunulo se to na Game Team, takže natáčíme z Game Teamu a jsem tady společně s Frufru a Menem. Takže čus, tady Frufru. Čau. Takže doufám, že se vám to bude líbit. Tak jdeme na to, ne? Mám zbourat ten strom, nebo? Tady mi ten strom, lidi omlouvá se za nějaký lagy, nějakou chvilkou se udělají. Jo, a jak jste si tady mohli všimnout, počkej, tam to nedávaj. Já mám těch čerpek, takže když tak vám to, torčku někam postav. Když to tak vám to dám do popisu videa. Já se na vás budu koukat tady. Já sehnu práci. Počkej, mě se to laguje teďka zrovna. Teďka mám zrovna tu chvilku tu. Dobrý. Tak, já si lehnu a vy pracujte, jo? Ne, nech tu postel, nebudeš to kýfovat. Ani za hovno, ty kamaráde. Dám ti železo, když mě necháš spinkat. Tak to je pěkně na hovno, kamaráde. Tady máte crafting table. Ty vole, já už ho vytvořil. Máme dva. Tak máme dva, jsme rebelové. Já potřebuji jedno dřevo, máš? Já? No. Hoď, ty Nigo. Jo, moment. Dám, svoje. Jo, moment. Hoď. It's a movement. Hop. Dík. Wow. Natáčíme minutu. Ty jo, už bychom to měli dokončit, kámo, už natáčíme moc dlouho. Tak to jo, takže čus. Když tak, tady ta díra už tady byla. Ano, teďka je tady ještě větší, ale to je to. Nemůžem. Hele, našel jsem díru. A taky, já jsem ji našel první. Já do ní padl. Protože tady tohle je můj Island, takže já vás můžu vyhodit. Cože? Nic. Pojď sem. Pojď mě to říct z metru. Co? Pojď mě to říct z metru. No to by to můžu říct, já ti to můžu říct z metru, ale Adam mám vina. To je hnusný. Pojď za náma. Kdyby náhodou jste se ptali, proč mu to můžu říct z metru a nebo ne, tak to je důvod. My se trošku známe. My jsme jako něco jakože sousedí, jo. No, něco. Cože? My se známe i reálně. Hej, doneste krafťák a dřevo. Krafťák máme tady. Tak ho dones dolů. Já tady těžím hlínu, aby jsme mohli dělat šestičku. Ale já tady těžím cobblestone. Já tady těžím. Pokud tady uděláš zase potrolený schody. Takže kamenný krumpáč, kamenný... Tyjo, to byly schody unikát, to byly originál. Ne, to nebyly originál schody, to byly... Tak co všechno máte? Já už mám kamenný krumpáč a meč. Tak když já nemám dřevo, tak já co mám dělat? Já tady těžím jak debil dřevěný krumpáč. Ale ty si děláš sobě. Kdo? Ty. Udělej sekírku. Víš co, hraj. Ty si to o sebe postarat. Ale jasně, ale my jsme spolu. Aha. Jako myslíš, že tady je nějaký PvP, že jdeme po sobě, nebo co? Ano. Tak zasadíme tyhle dva stromky, až vyrostou. Zasaď to. No, ale nedávám... Já už mám 8 toho uhlí. Já to tady zvyknu. To co jenom mě dělá? Nebo taky se máte někdy jako kdyby lagy? Že se vám to Já mám taky lagy. Ne, jako že se ti to vrátí. No, tak to nemám. Jenom někdy jako. Nemůžu být těžič? Můžeš být těžič. Já taky těžím. To jsme dva těžiči, on je šéf, on si může dělat co chce. Ano. Dobrý, tak já se jdu lehnout na postele, já se na vás budu koukat, ok? Nebo, hej ty, Frufru, pojď za mnou, prosím tě. Proč? Pojď za mnou, prosím tě. Kde seš? Tady dole, ty díře, no. A pak se nedostaneme nahoru, chápeš? Ale holme dáme. Ty vole. Dělej. Vy nemůžete spolupracovat, že? Ale já tady těžím cobblestone, tak ať tam jde sám, ne? Já tady potřebuji nějakou světlici, nebo co? Tak tady máš jednu torčku, chceš? Tady hodím. Jo. Včera ve Far Cry 4 jsem koupil tu světlici, kamo, a ne, všech 5 nábojů jsem vystřílel. Tak to jsi dobrý. Ano. Chci taky Far Cry. Far Cry 4. A kdyby náhodou, tak pokud chceš něco, kde je far, kde je to far, ale tak náhodou, tak už free. A to je hororovka. Hej, teďka se mi to laglo. Teďka se mi totálně začalo se. To nemachnu, jo?
Hej, hodíte mě někdo hlínu, já se jinak nedostanu nahoru. Já nehodím hlínu, protože já dělám cestičku důležitý. Tak Mentoska je velmi důležitý. slyším to jenom já, nebo slyším Endermana? Když to jenom ty. Jo, ty jsi duch. Jsi postrachovaný. Já tady mám železo. Dobrá. Já potřebuji kamenný krumpáč. Ej, fur je černá ovce rodiny. Já potřebuji krumpáč, já tady mám železo. Ano. Proto se mu říká furfru. Frufru jako... Počkej, kde jsi, Mentosko? Jako černá ovce. Kde jsi, Mentosko? A já tady těším schody. Těžím. Stavím schody. Hej, dejte si peaceful. Jak asi... Já jsem spadl ze světa. Jak můžeme dát peaceful, když tady to je na celém serveru? Když na serveru máš... Znovu, já jsem spadl ze světa. Hele, já měl teďka slovo, nebo tě vyloučím ze soudní místnosti. Já jsem spadl ze světa. Já jsem udělal díru, kde můžete spadnout. Já potřebuji dřevo. Já nemám dřevo. Když já jsem načal železo, vykopám ho. Ne, čem to kopeš? Abychom měli. Čem to kopeš? Vy nemůžete pracovat spolu, že? Dobrý, ty máš kamenný krumpáč, to je v pohodě. Ty jsi mě podkopal, vole. Kopej, vole. Kopej. Já mám 35 kamen, ale je mě úplně hovnu, protože nemám dřevo. Hej, bacha, tam jsem někde udělal díru, kde spadnete ze světa. Ty vole, já mám docela velký lidi teďka. Tak nedělej díry. Okay. Ty já si budu muset asi vypnout déšť úplně. To nejde, ne? Ne. On se dává déšť. Já to na chvilku stopnu. Já tak to na chvilku stopni. Já to nebudu stopovat. Video settings, kde si můžu vypnout déšť? Já jsem to nestopl. Normálně natáčím. Kde si můžu vypnout déšť? Jak to mám vědět? Šmejt. No chce 5 železa. Wow, a teď mám hafofestový lak. Tak nic. Hej, potřebujeme... No. Já si jdu udělat úkoly. Jo, ne. Jo. Ne, Jo. ne, natáčíme. Tak ať odejde. Tak jo. Je to čuně? Je to čuně. Je to velký hovát. Tady dělám cestu dřevěnému planetoid. Jo. Tak 5 lidí, omlouváme se, že tady už není Manly. On si šel dělat úkoly, zavolali Adi. Já to celou dobu natáčím, vole. Mně se to laglo, já to jako... Ale prostě mě to tak laguje. Prostě laguje. Jo, pode mnou se totálně hodně zombíků. Mně se teďka taky hodně laguje. Hele, přestalo pršet, zázrak. Hnedka se to míní laguje, že? Hnedka se to víc laguje. Hej, dívej, já jsem tady udělal cestičku Jo, kamenou. hej čum, já pustím Počkej, já si to stopnu. Hej kamo. Hej, co to je? Co? Jsme zpět lidi, omlouvám se, že jsem se teďka trošku nevnímal do videa. Protože jsem si nevšiml, že to už je stopný. Já celou dobu natáčím, ale to ani nestopuju. Protože ty nemáš kvalitu. Sakra, někdo mě ruší. Chvilku, počkejte. Jsem zpět. No a já jsem tady celou dobu. Neumřel jsem na kofan. Já se neumřel. To je jedno, ale to se jen tak říká. Tyjo, to je dost nebezpečný, jak to tady máš. Máš s tím problém? To ne, ale že to je Máš nebezpečný. kobl? Už ne? Jdeš udělat kobl. Jak můžu dělat koble? Jak? To nebyl chytrý nápad. Máš krumpáč? Já jo. No tak běž natěžit kobl. Ale dívej, jo. Raz. Chytrý. A krup? Jep. Já nemám vůbec dřevo. To bys chtělo spíš, aby jsme se prvně dostali k tomu dřevěnému. Ale jak to, že ty zombíci nezořil? Když jeden. Co to čítři? Cikánský. Mě lidi omlouvám se, když mám někdy lagy. Může za to tady tenhle server. Ne, kecám. Game Team je dobrý server. Akorát, že mu zalagovaný. Když ne, tak Mohli by tohle spravit. mohli, no.
Oni tady... To je hrozně rozkopaný tady ta planeta. Tak mě tady krásná hudba hraje. Taková příjemná. To skočíš. Ale běž, skoč, tam jsou zombíci. No je dobrý. Běž. Vzpomněli, co jest. Hele, Ice Spider. Jak to, že neumřou? Protože to jsou cheateři. Oni jsou pod stromem. A jo, tak kvůli tomu. Počkej, já si tady... já jsem si chtěl dělat dřevěný meč, ale nic. Já tam skočím a vyzabijím je. Počkej, tady máš moje věci. Tady jednu torčku a pár uhlí. Jo? Vem si to. Já tam skočím a... Jumping! Cívni! Počkej. Je, tak mě dá jednu ranu a jsem mrtvý. Jen pojďte k teďkovi. Omlouvám se, že jste slyšeli zvuk ze Skypeu. Já to teďka si nebudu během videa nějak zpravovat. Čo, kde jsou? Já je tady slyším, ale nevidím je. Jedna jsem zabil, ale nevím, kde jsou ty ostatní. Slyšíš je taky? Ne. Dobré, spravil jsem to, vy jste teď viděli můj Skype, takže si zkuste mě přidat a já si vás najdu, protože já vím, kde bydlíte. Já jsem taky čarovný, hej. Profru? Já jsem čarovný. Možná i s Mentoskou budeme natáčet čarovný Minecraft. Možná. Určitě. Možná. Ale tady, my to chceme, tahle planetu do té doby, než všechny vlastně najdeme. A než budeme mít prostě takový ty suroviny, že už tady nebudeme mít co dělat, takže asi tak 30. 20. díl. To je moc. Taky si myslím. Těch 20. Takže dlouho vlastně nebyl. Smusa HD, vole. To je fake. Že jo, Smusa nehraje moc Minecraft. Smusa hraje Outlast. Smusa hraje spíš takový ty postřelovky. Když tak mě pište do komentářů, jestli mám jako kdyby s tímhle čerpekem pokračovat, nebo mám mít jak Mentoska normální. Default. Já jsem chcípl. Jo, já mám jedno srdíčko. Já mám plný srdíčka. Akorát, že já jsem chtěl dopadnout na Island. Nebo jakože na planetu. Ježíši Maria, to vypadá jak DNA. To je jedna. Tady je zombík. Tady to vypadá Co zombíku? Jo, a já už jsem se dostal k té surovinářské planetě. Už mám dřevo, chceš nějaký? Jo. Tak na a vytvoř si Krámy. si jdu vytvořit sekírku. 16? Víc nemáš? Já jsem toho dal, abych se dostal tamtuť. Já udělám čestku. Si mohl napsat mé home. A bylo by to lepší, a to lidi na chvilku zapnu. Dík. Karu na tohohle zombíka. Stopnu to na chvilku, dělej. Jsem mrtvej. Jsme zpět. Mentoska asi jí, tak. Jí, že jo? Jo. Aspoň, že nemáš hlad. Mám plnou hubu. To je dobře. Škoda, že ti tady nemůžu být. Ještě bouchal. Já mám ten kamenný meč. Jo? Já se ještě napiju. Ale než to spustí. Já mám taky. Co? Kamenný meč. Takže jsem moc normální. To cikánská férovka teďka. Hej, ale nechci si stěžovat na tvé videa, ale máš hroznou kvalitu, vážně. Ale už jsem zjistil, jak hrát HD. Já taky, na to vím celou dobu. Zkus mě podkopat, kámo. Už jsem tě podkopal. Jsme zpět lidi, omlouváme se za střih.
nebo za stopnutí, nebo já jsem to stopl u mě. Já taky chvilku. A tohle video asi dáme nějak 20 minut. No. Omlouvám se, že tady minulý video 40 minut. Dobře, to jsme si nějak rozdělili. To se potom hrozně dlouho renderuje. To se hrozně dlouho renderuje, proto chci mít jen 20 minut. Já to znám, Jako vole. nestěžujeme si na vás, že po nás chcete video. Pak máme tolik práce, jak moc, že mám chlastání piva, kouření, cigarety. No jo, potom jako no. Našlo dřevo, jdu natěžit. To je Ty vole, místo já, abych si vytvořil to. napad. Ne, to mám. Místo abych si vytvořil sekiru, abych to tady nemusel těžit rukou, tak si vytvořím lopatu. Tak Ne! to umlač lopatou, ne? Já mám takový štěstí. Nemáš. Nebo máš štěstí, natáčíš se mnou. To taky, ale já jsem ale spadl ze světa. Ještě, že jsi takový umím rychle psát. Já umím psát. Já umím psát sekundově, kámo. Když se mi chce. Já jdu na ten ostrov. Tady jsem nahoru. Jo, čekaj, já si dám semka. Počkej, já pro tebe něco mám, to sklo. Nemáš. Ne, to je pro tebe. To jsem vlastoročně utrhl. Je, děkuji, ale odmítám žádost o ruku. Ne! Aspoň, že tady je krásná. Jo, potom to tady to upravíme, protože taková díra se mi tady nelíbí. My budeme asi pracovat i v off-screen, ať to tady máme trošku hezčí. Jo, no, tak jenom takový zarovnávání a tak. Opatrně, ať Já to nespadne. ještě na chvilku stopnu a mám se. Co to žereš, vole? Nic nežeru, teďka prošel. Slyšel jsi taky zombíka? Zpět a Tady je železo, tady je železo. Ne, to je moje železo. Taky slyšíš zombíky? Pozor! Ne, zabij ho. Já Au, mám... au! Aby se nám hodil někdo, kdo by nás chránil. Creeper! Tak ho zabij. Dobrý, ještě, že tady nic nerozbil. Já jdu pro torčku. Nebo ju máš ty? Kámo, čum, on tady kempí. Kdo? Kámo, on kempí. Kdo? A jo? On kempí. Come here, please. Umlátím ho železem. Cigánská férovka. Víš co, mě už to nebaví. Ber si želez. Jdem po něm. Tak už je mrtvý. Ty vole! Tady mám nějaký party a nás nepozvali. To budete pikat. Kámo, to si nenechám. Tam je lava. Ale je tam voda. Jsme minule ale nenašli. Hele, rudit. A to nepůjde vykopat. Ale jsme ale minule nenašli. Hele, tamhle tady, to je asi nový, ne? Nově udělaný. Mentosko, potom si to tady vykop. Začíná být zase noc. My jsme ani vlastně takhle dolů nekoukali, takže možná to tady bylo a my ani o tom nevíme. Taky fakt. Ale nevím, komu by se chtěl upravovat. Co to bylo? Mě zabil creeper. Hele, věci zadarmo. Na naše planetoidu je ten zombík. Já dal, aby ne... Tady je creeper. Dělej, pojď sem. Tak já nemůžu, já jsem tady uvězděný, protože po mně jde ten zombík šel. Kámo, já potřebuji na záchod a ještě tady musím skrýt. Ty jo, máš moje věci? Mám svý věci, no. To je dobře. Není, ale já tě totiž nevrátím. Ale já myslel, že jsme přátelé. Kamarádi. Kamarádi. Další creeper? Ale krabice. Pomůžeš mi? Česka? Ano, Selasi, já tě... Selasi? Nejsem za tebou? Ne, nejsi. Hele, já to rozkopu a ty ho sejmeš. Hodně věcí zatím. Dej mi ho. Hele, není moje věci. Počkej, tak to je nějaký skeleton. Slyším. Počkej, teďka,
Víc nevím, co bylo to je, ale to je. Zabijem ho. No, Hlava, pořád tady jsou hlavy. dobrý. Ty si udáš bez tak zase na hlavu. Jo, Já si dám. dám taky na hlavu, aby ale jak Assassin, aby jsem tam neměla takovou tu... Jo, tak to vypadá dobře. Ty knížky si vezmem, ne? Ne, já jsem to tady nechala na enchant. Pozdě, že jo. Na pozdější. Kámo, vidíš toho skeletona? On je pod těma vlasama. Pod jakýma vlasama? Nebo to je kapuce, nevím. Čum na mě. Já nejsem o tebe, Čum vole. na to skeletona, ty hovoru. Jo, počkej, pojď za mnou. Počkej, já tady natěžím jenom. Já ti ještě něco ukážu, co jsem zjistil na Planetka. Co? Ale je škoda, že už tady nemůžeme mít slimíky. Jo, tu nemůžeš. Tak hovno. Co zjistil jsi? Pojď mi to tady pomoct. Teď mi to trošku vrátilo. Když jsi hrál s ním, měníme. Nemá tady někde být čestka? Tak to je sakra fix. Co hledáš? A něco jsem našel. To jsme šli. Jaký doly, pojď za mnou. Ty jsi... Creeper, Kde se to? za mnou. Pojď za mým bedem, tady. Počkej, já jdu něco zjistit. Co to je? Něco jsem našel. Mám to. Já jsem u redstone obvodu, kámo. Mám to. Já to našel. Už jsem to našel. To jsem nedal. Tam to vede. Já slyším tady ty spidery, ale nemůžu je najít. Taky 3. Ahoj. Proč jsi tam šel? Otevři mi. Já jsem se tady zrovna Otevři mi. Ne. Otevři mi. Proč to ničíš ty čudlíky, ty hoveru? Cigán. Ale ty jsi zničil čudlík, který zrovna fungoval. Ne. Tak počkej, tak já už se vymatím čudlík. Tak mi otevři, já jsem asi zapomněl který čudlík. Jo, dobrý, dal jsem to. Tady to berem domů, to je dobrý. Ano, tak se pojď ještě podívat semka nahoru. Hele, tady nějaký rudit. Ano, a tady máš nějaký bloky. Však jo, to jsem tady otevřel jinak. Ty lampy bereme domů. Hele, rudit, ne? Čum. Vidíš? To je lapis. A lapis. Může u mě to vypadat jak rudit, nebo co takového. Pak se na moje video můžeš podívat, jak to vypadá. Jo, já se podívám na svou. Hele, kolik máš? Já? Se podívám. 23 minut. 21 minut. Už to asi ukončím, mám to nechci. Jo, tak jdem k nám na planetku a... Plotme home. Co to je? Pojď, plotme home. Cobblestone. Pojď, plotme home. No. Co to je? Strčit. Chceš pomoct? Nezabili. Nechci věc. Já hned jsem tam. Help me! Jo, Creeper, bezva, to jsem vždycky chtěl. buchl? I Odbouchl mi věci, kámo, málem. Máme odbouchl. jsou moje věci. Sorry, aha, já jsem si to asi stavil. Taky slyšíš tady zombíku a kráva? Já pak půjdu. Máš 2 meče, nebo co? Jo, mám 2 meče, ne? No tak já mám 2 kompáče. Šéf, vyměníme. Na, Já jsem ti ho hodil už. jo, nemám, no. Tam jsem ti ho hodil. Tam máš. Tam, tady dole. Kam čumíš? Co? Tady. Dole. Já ničil jsem. Laguje, jak hovado. No, tady mám meč. Co jsem ti asi říkal? Nikdo mi to neřekl, jako, proč, hele bacha, tady je creeper. Aha, tak se nám rychle uloučit a... Mali se rozloučíme, ale až zabiju tohle creeper. Ahoj. Cipný.
nás ten skryt? Nebo co? To normálně štve, předtím tam ty příšery nebyly. Ne, ten creeper smutne. Dobrý, mrtvej. Zabil jsem creepera. Furnace vypadá takhle. To ani Normálně. nevím. Jau. Aha, teď to nemůžu otevřít. Tak. Kdo tam dal to Máš uhlí nebo? Já jsem měl uhlí. Já mám uhlí. Tak hodej sem do ty pece. Dej ho do pece. Pečeme si. Iron, ano, iron. Takže doufám, že se vám videjko líbilo. Si to sdělám. Protože s váma loušíme. Počkej, ještě ne, počkej. A neuvidíme se u dalšího videa. Ne, uvidíme. Protože další nebude. Bude. Bude, ne. Já jsem Doufám, tady že se vám to líbilo. donutil kufru, aby jsme šli, nebo já jsem se ho zeptal a on s tím odsouhlasil, že jo. Ale kam si to čumíš? Já mám hlavní kameru. Ne, já mám hlavní kameru. Mám kameru. Každý. Takže doufám, že se vám to líbilo. Když tak dejte like, odběr. A čus.